Au! To nebylo hezký od tebe. Come on, James, push! James Soap McTavish Bond. Šmere, jak on mi, když ty nikoho vůbec netrefil. Tak jako... Hej! Já mu chtěla kudlu. Nebo teda jsem ho chtěl sejmout potichu. To je dobrá místnost, že? Taková hezky prázdná. Aby z ní mohl někdo vyběhnout. Případně. Žádný předmět nevidím. To říkám, ne? Jo, dobrý. To jsem ho chtěl samozřejmě hodit, když jsem byl vykloněný, no. Tak je nějak dobrý. Nikoho nevidím, ale... Ale to jsem jistý. Omega, další dvě challenges, no já jsem takový borec. Spend the money quick, Mr. Bond. 10 000 expů, jo. Use the smart electromagnetic filter, už jsem ho tam měl. Use the L to select the disk, aha. A abych ho rotoval. A aby se děly barvy. Jo. No. No jestli mě někdo bude střílet, tak jako toho moc neudělám. Aha. Tady to být nemůže, to musí být takhle. Skvělý je, že mě nikdo netrefí. Tak kde to nemám? Tady. Takhle. A ještě tady to mám podělaný. Jej! Here, you'll need these. Noční vidění, co? Night vision. Tak jdem. Teda ale nepřipadá mi, že bych hrál Bondovku, spíš to nějaký takový Call of Duty díl, no. Spin-off Call of Duty. A oni mají hledí? Nemají. Počkej, já si to ještě prolínu tady. Ale tady asi nic nebude. V tom případě se pojáme do upgrade shopu. Rapid fire, jo. Counter the recoil, to si koupím. Vyšší kapacitu magazínu. No a teď ještě kdybych to mohl equipnout, no. To až narazím na nějaký ten MI6 balíček. Nebo, no bednu, no. Teď! I'll go first. Cover me while reloading. A další challenge, vidíte jak já jsem prostě dobrý, já prostě... Mě nepřítel uvidí a hned splním challenge. Sigmus 9 nechci. Ne, tohle není nejlepší, pozice. Smutný je, že oni na mě tak nějak jako stupidně nabíhají.
Aha, já zapomněl, nerozbitný sklo, sorry. Nerozbitný sklo, který prostřelíte. OK. Whatever. To je dementní, ty vole, co to bylo? Prostřelíš sklo, ale nerozbiješ ho, takže granát, granát ho neprohodíš, jako. WTF. To je jako vážně WTF. Počka, není tady nějaký intel? Tady něco bylo, a to je asi ten kalach jenom, co? Asi určitě. Mrtvola. Ne, prostě já žádný intel nevidím. To je špatný, no. Hele, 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 hele. Tady byly granáty, mimochodem. Jo, sebral jsem je. Co tu máme? Brokovnici, no tak tu si nechte. A co kdybych řekl ne? To nebylo nejlepší. Jochem, má to i multiplayer. Tady tohle. Ale fakt nevím, kolik lidí ho hraje. Ale samozřejmě ho budu hrát, budu ho testovat. To jsi neumřel. A proto. V rámci recenze ho budu testovat. OK. Dneska už se na rány do hrudníku neumírá, já jsem zapomněl. Další challenge. Lidičky, to je prostě challenge playthrough. To je až moc jednoduchý s tím auto-aimem občas. Další challenge. Další challenge. No. Já jedu. Není tady něco? Nope. To je prostě, to je jenom challenge. Nejsem připraven, co do mě střílíš. To je prostě jenom challenge tohle playthrough, fakt že jo. A není minuta, co bych... Není minuty bez challenge completed. Cože? Kuk. Mě frér obešel, viděli jste to? Dokonce mě chtěl bašnout, já už nemám ten... Skoro štít. No teda vestu. Víte co, chlapci, já se s váma nebudu párat. Nazdar. Utekl? Neutekl. Ale snaha tam byla, očividně. Hele mese. Náboje. Očividně. Čili tak ještě teda tady mám mít, tak co je tam? Tady v té místnosti. Ale očividně mám omezený sprint. Konečně něco, konečně inteligentní myšlenka. Ne jak třeba Medal of Honor. Warfighter. Kde máte nekonečný sprint. Jako já chápu, že ti vojáci jsou trénovaní. Ti těch speciálních operací, ale přece jenom nekonečný sprint, jo. To byste přece mohli běžet takhle i maraton sprintem. Což je, že jo, krávovina, takže. Takže tak. Checkpoint. Ach jo. Já prostě mě to připadá jak úplně prachobyčejná střílečka. Která sice má pár zajímavých prvků, stylu ty předměty a tak, ale připadám si jak úplný debent. To snad ne, ale. Jo, haha, souboj. Sakra vedle, au. Co kdyby si to kryl?
Ou. A teď dáme T-back. OK. Víte co, mě to prostě, abych se vrátil k tomu, co jsem říkal na začátku, nebo před tím soubojem. Tak já si připadám, jak kdyby mě ta hra naprostým stupidním způsobem vedla za ručičku, stylu. Bonde, teď udělej tohle. Bonde, teď udělej toto. Bonde, teď použij tenhle předmět. Bonde, teď to vyfoť. Bonde, teď běž tam. Já teda nevím, ale když Bond je agentem MI6 a je nejlepší, tak přece mu nemusí nikdo radit, nebo... Víte, jak to myslím, jo? To je... Au. Víte, jak to myslím, jo? Mission failed, já vím, já jsem měl hodně málo života, no. Jo, spíš jsem tam zbytečně přišel už spoustu životů toho souboje a potom tam ti dva týpci. Co když byla ta křižovatka, tak já jsem se pál doleva doprava a oni se by byli přede mnou. Klasika, no. Já startuju tady a vůbec nemám skoro žádnou tu potřebí vestu. Já se musím nechat schovat. Netrefil jsem. Cože? No, tak to bylo slabší. Chtělo by to tu. Bez tu novou. Co to sakra bylo? A vychodem, kde ty ses tu vzal. Bom, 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 bom. Teď bude souboj. Se pojá doprava. Bum. Klik. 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 A je to. Tentokrát daleko líp než předtím. Nebo než na poprvé. To je prostě tohle mě se prostě vybafnu na tebe za rohem. Jo, a ještě neumře. Chápete, co ti myslím? Kuk. Taký dobrý. Au. Teda kámo, ty jsi to přežil, jo, ten výbuch granátu. Tak to gratuluju. Ajajajajaj. Jsem ve špatné pozici. On to přežil. Chtělo by to tu vestu. Novou. Krev? Ne, bomba. Čekaj, a to je sekundární objekt. Teda objektiv. Počkej, tady jsou bomby někde? No, prčic. A to je... To jsem narazil teď na první, nebo? Já jsem tady nic takového neviděl totiž předtím. Tak já doufám, že to byla první bomba. To jestli ne, tak bych byl pěkně naštvaný teda. No já doufám, že to byla první. Dveře, super. Které se sami otevřely, super. Hele, bednička. Jak se sem dostala bednička MI6? Jen tak jako mimo... Hele, další bomba. Jen tak mimochodem. Jak se sem dostala bednička MI6?